Návrh zákona ohledně regulace pěstování léčebného konopí získává první obrysy. Kromě zpřísnění nastavení trhu s konopnými látkami obsahuje také možnost samopěstování. To ale bude kromě věku omezeno i povolenou velikostí plochy. Podle návrhu zákona by si konopí pro léčebné účely mohli lidé pěstovat sami doma. Povolená pěstitelská plocha by musela ale mít maximálně 3 metry čtvereční. Samozřejmě se budou muset sami k tomu přihlásit a nahlásit to množství těch ploch. Pro ty, kteří nemají místo, by existovaly specializované kluby. Těm by lidé předali své samopěstovací právo a konopí by od nich dostávali v omezené podobě a připravené k dalšímu zpracování. Nový návrh by měl mimo jiné přijít i s prevencí v prodejnách s konopnými produkty. My bychom chtěli vlastně v rámci té naší regulace se zaměřit hodně na prevenci a na snižování rizik. Chceme udělat i to, že ti prodejci, kteří budou prodávat v těch specializovaných prodejnách, budou muset procházet jakýmsi adiktologickým školením. Je potřeba to uvolňovat postupně a určitě bych já osobně začal tím, že bych dekriminalizoval samopěstitele konopí pro léčebné účely. Největší obavy z nového zákona mají lidovci. Otevírat tu paletu další návykové látce mnohem širšímu užití mi nepřipadá jako smysluplné. A já jsem pevně přesvědčen, že to, o čem se můžeme bavit, je o nějakém snažším využití pro léčebné účely, ale nikoli v komercionalizace prodeje marihuany. Stejný názor na legalizaci marihuany má i opozice. My jsme pro, aby bylo konopí využíváno k léčebným účelům. Nikoliv nesouhlasíme, aby bylo uvolněno běžně k užívání. Regulaci neunikne ani samotný produkt. Na ten by se měla vztahovat zákonně stanovená hladina THC. Na její výši se ovšem navrhovatelé ještě neshodli. Sára Zámečníková, Televize Nova.